se Michal Wenzel a pracuji ve firmě Agrotech, co by vedoucí demo programu. Dneska jsme se vypravili 10 km severně od Olomouce, přesně na plantáž rychle rostoucích dřevin, kde právě probíhá po 4 letech sklizeň. Za mnou jde vidět řezačku FR850, která provádí sklizeň se speciálním adaptérem FB130, který je určený přesně pro sklizeň japonského topolu do průměru 15 cm, 10 cm od země. Tato řezačka nastojato japonský topol uřízne pomocí vkládacích válců v plánek řezacímu ústrojí a dále je nařezáno na řezanku 35 až 45 mm v závislosti a na požadavcích elektrárny, potažmo zákazníka, pro kterého se sklízí. V této lokalitě je zhruba ke sklizni necelých 20 hektarů a to z toho důvodu, že místní pozemky byly neustále podmáčené, ať už na jaře, kdy bylo potřeba zaset, anebo naopak v létě při sklizni, kdy se na pozemek nedalo vjet. Proto se agronom rozhodl tyto pozemky osázet japonskými topoly. Sklízející tuto plantáž je ve standardním provedení. To znamená, že protiostří a nože nařezacím ústrojím jsou totožné, které se používají při sklizni senáže. Pouze je použito 2x8 nožů, aby byla dosáhnuta požadovaná velikost řezanky 4,5 mm. V České republice každoročně sklízíme 30 až 40 hektarů, přičemž pro slovenského zákazníka každoročně sklízíme 80 až 90 hektarů.